Zdravím všechny, přátelé. Dneska si tady dáme taký malý unboxing. Přišly ty dlouho očekávané rouby ze Slovenska, kde by mezi jiným mělo být i rouby Tomelu Cangzou. Takže už společně to zkontrolujeme a zjistíme, co tady vlastně máme. Krabice je to veliká, uvidíme, co v ní všechno bude. Zatím to vypadá nádejně. Žežu. No, z jednou okou to nejde úplně ideálně. Ale dá se to. Za chvilku to bude mít hotovo. A půjdeme kouknout, co tady vlastně máme. Jaké poklady. Jaké poklady tady máme prostě. No to ještě chvilku trvat bude. Jak se snažím. Ale už to máme. Takže můžeme jít na to. Je to fakt plná krabice. Plná krabice. Takže, co tady máme? No. Takže v prvé řadě tady vidím balíček, a to je balíček Cudrania Darrow. To mě taky těší. Pak tady balíček broskvoní. A toto je konkrétně broskvoň J-Haven, pozdní odrůda, dozrávající zhruba po půlce srpna, velmi odolná vůči kadeřavosti. Testoval jsem ji loni, mladé rostliny, jednoleté roubovance, absolutně bez kadeřavosti a loňský rok byl extrémně deštivý, takže byla to celkem slušná testovačka, takže pokud chcete broskvoň i do vyšších poloh, která stíhá pohodě dozráť, má kvalitné velké plody, dobře se odlupuje od pecky, tak určitě mým favoritem je odrůda J-Haven. Pak tady máme druhý balíček, menší. Tady máme tu druhou testovanou loni. Testovali jsme loni ranější odrůdu Avalon Pride. To je odrůda, která dozrává na přelomu července-srpna. Je to odrůda ranější, taky velmi odolná vůči mrazu a odolná vůči kadeřavosti. Akorát ty plody se na 100% neodlupují od pecky. Odlupují se částečně, odlupují se plně, když jsou plně zralé. Takže jdeme dál. Tady máme další megabalíček. A tady máme Cudrany samce, pichlavého, Thornlessa. A pak tady máme další balíček veliký. A Cudrany je velmi perspektivní odrůda Gwangeumia 3. Tak jsem zvědavý. To měla být kvalitní odrůda samičí. Myslím, že původem z Koreje. A tady mám něco zajímavého. Takže máme tady velmi odolnou merunku, krupnoplodný duky. Taky ji zkusíme namnožit. Pak tady máme naši oblíbenou sloupovitou švestku, Vengerku Kornejevskoju. Balíček jako kráva, takže jedna by ta ruka byla v pořádku, aby to stihli vlastně naroubovat. Podnože jsou nachystané. A teď to bude asi to vrcholné finále, na které všichni čekáme. Ano, je tady první tomel, který žádáte všichni. Je to tomel Gora Roman Koš, nebo Mont Roman Koš. Krásné rouby. Pak tady další hodně populární odrůda, hybridní Dar Sofievky. Máme jich udělaný celkem hodně, ale na ty podnože, které očekávám v březnu, ještě bych rád dodělal Dar Sofievku na Viržinkách. No a teď to, na co čekáme asi všichni, že ano. Tam tadadá, mega balíček, roubu, odrůdy Diospyros kaki,
neboli tomelu japonského Changzhou, na ktorú sme všichni čekali. Takže môžete večer očakávať, že aspoň časť těch stromků, které se budou roubovat, uvolním do předobjednávek. Předpokládám, že to bude cirka 25 stromků. Další stromky pak bude možné koupit v běžném objednávkovém systému později. Z toho Changzhou si udělat minimálně 100 kusů, možná 200. Jako z tohoto balíčku je celkem reálné udělat i 200 kousků. Takže myslím, že jste se všichni dočkali. A myslím, že příští týden by nás mohlo čekat další unboxing roubu. Dorazí velmi zajímavé rouby z jedné známé polské školky, které se věnují hlavně starým odrůdám a takovým perspektivním druhům. To samozřejmě ještě nebudu úplně upřesňovat ty odrůdy, protože nevím přesně, co dorazí. Tady jsem zhruba věděl, ale taky jsem nechtěl i spouštět tu předobjednávku, než prostě ty rouby na 100% mám. Protože kromě Changzhou tak nějaké stromky jsou. Jsou nějaké stromky hotové, myslím, že i ty Wengerky. Možná nějaká i broskva se najde. A jsou i nějaké kudránie, samozřejmě ty kudránie další se dodělají podnoží, mám celkem dostatek, nějaký 150 podnoží, takže každopádně se dodělá ta nová kudránie, ta z Koreje, dodělají se ty tomely, či už ten Romankoš, nebo hlavně všemi žádaný Changzhou. Pak určitě budu chtít dodělat pár kousků ty perspektivní merunky. Je to myslím nějaká merunka původem z Ruska nebo Ukrajiny, takže do našich podmínek určitě bude super. Trošku ještě ji naštuduju, aby jsem vám viděl pak přesně charakterizovat i dobu dozrávání, doba květu. U ty Wengerky, u ty švestky slopovité, tak ta je celkem v pohodě, je to prostě klasická švestka, která samozřejmě není to klasika slopovitá švestka jako jabloně, u které to je geneticky zafixované, ale je to typ, který má úzkou korunku, takový typ a la uši vajíčko, s tím, že ta korunka časem může být šírku 1,5 až 2 metry, výška 4 metry. Samozřejmě, kdybyste to řezali na vnitřní pupen, tak vytvoříte bez problémů z toho sloupek široký 1 metr. No, tak hodně se těším taky na tu novou kudrání. Tak snad na ní jsem hodně zvědavý. Kwangemia, nevím to vyslovit. 3. Pak tady ten opilovač, tohle je jeden z nejlepších opilovačů, mírně trnitý, ale tak to vlastně vadí, ale hlavně, že on vytváří hodně pilu, takže je schopen opiliť i částečně samosprašné odrůdy jako Dereu nebo Norris a stejně dokáže opiliť i samosprašné odrůdy jako Parthenos, Parthenocarpid nebo Seedless. Takže vidíte, roubu je dostatek. J-Havenu, tak z J-Havenu by se mohlo udělat přes 100 kusů, uvidíme. Myslím, že by se jich udělat mohlo. Všechno samozřejmě závisí od ty moje ruky. Zatím to vypadá všechno nádejně, dneska jsem měl kontrolu a budu mít ještě sádru zhruba 4 týdny do 13. března. Taky pátek 13. zajímavé. Budu pracovat na tom, aby ta ruka byla co nejdříve funkční. Takže tady ta kudrán je klasická velkopotá Derou a poslední vlastně balíček, znovu opakuji, to je ta ranější broskvoň Avalon Pride. Takže těším se s vámi, došlo všechno v pořádku, rouby se teďko všechny dají do vosku, aby se zmenší výpar, budou schované v lednici do doby, než budu vlastně schopen roubování, s tím, že ještě chci pro se domluvit se známými, kdyby mi to nešlo, tak by mi přišel prostě nějaký šikovný štěpář, nebo kdo, člověk, který ví kvalitně roubovat. Uvidíme. Nejradši samozřejmě se udělal sám, ale uvidíme. Jo, nechci ještě předbíhat, zatím to vypadá hodně nádějně. Trénuju s rukou, zatěžuji prostě v rámci možností, teď to mám jen 2 týdny po zlomenině, ale jsem celkem jakoby, je tam nějaká naděj, myslím, řekl, a jsem jako tak nějak optimisticky založený v tomto zmysle. Takže budeme mít zajímavé stromečky na prodej v létě.